Teď už jsme v Chebu právě. A je to super tady, jo? Krásná věž. Tamhle tak 1000 budov. Krása. Leti byly budovány. Špáníček. Takové zajímavé stromy aj. Knihy. Knihkupectví nebo. To je krásné listy mimochodem. Velmi krásné. Tam ty budovy. Velmi krásné domečky nebo co to je. To je věci, mimochodem to mají nějaké helovínské prkotiny. Vyřezávání. Oh my gosh, to je hustý. Lidi tohle. No. Tohle zahypujete pořádně hodně lajků. Takže jo. Takže snad ano. Tak jdem dál. O, zajímavé. Tu nějaká ulička, pojď se tady podívat. Ještě. Hustý, pojď se podívat semka. Oh my gosh. Tady to zvoní, pojď sem. Žantušo. Wow, kloužek, ano. Či to tady hranulky voní? To je něco zaděláného. Oh, jej. No, jdeme, se tady začal podívat. Města chyb, no, jako. To je dute trošku. Paf! Tu je nějaké kytky, koukám. Super, a tady jsou nějaké zadělané furt okna, což teda fakt nechápu. No. Co hledáš? No, zajímavé. Tak pojď. Tady jdem dál, hned zdar. Je to zajímavé, no? Víš, jo, je. Co? Už to voní, pojď se podívat. To je ta kavárna, aj. No. Hustý. Oh my gosh, tady je restaurace zavřená. Za mnou. Tam aj. Dáme, jo? Dáme. Tak kdo kdo? Zmrzvina, no, dáme si, jo? S kořicí. Jirská káva. Tučňák. Pino. Alkohol. Černý rybíz. Maragula. Kurám, co to je? Tohle by bylo pro tenhle kratší vlog vše a čus.